zdravím vás, ahoj. Já bych vás chtěl pozvat na svoje takzvané předvánoční čtení. Blíží se nám Vánoce, že jo, to všichni víme. Dneska máme druhou adventní neděli, my už máme taky stromeček. A tohleto předvánoční čtení je samozřejmě z knihy Následník trůnu, kterou jsem napsal a už asi před 2 rokama v Praze pokřtil. Ovšem tentokrát se čtení bude odehrávat v Kutné Hoře. Budu číst úryvky nejenom já, ale taky moji kamarádi, kteří byli právě u zrodu celého příběhu. Knížka bude třeba když tak na místě k zakoupení nebo něco takového, ale moc výtisku už nezbývá. Protože se knížka musí malinko předělat, ale k tomu, abyste to pochopili, musíte přijít na to čtení, tam vám to samozřejmě vysvětlím. No a protože už hrozně dlouho je tady na mém YouTube channelu taky vyhlášená soutěž o DVDčko s filmem Revival Klip života, které už je v přípravě, tak přímo na tomhletom čtení udělám takový jako vylosování toho, kdo to vyhrál. Jo, ale teď vám ještě to musím trošičku doupřesnit. V případě, že ten, kdo to vyhraje, protože to budeme losovat náhodně, tam nebude, tak samozřejmě mu dáme vědět, zkontaktuju ho přes YouTube, nebo e-mail, nebo bůh ví, co prostě na sebe máme a takhle. A ten dostane zatím DVDčko s filmem o filmu, protože film je teprve opravdu v přípravě, ale protože už to trvá fakt dlouho, já jsem hrozně línej, tak tohleto DVDčko s filmem o filmu bude taková jako záruka, rozumíš, jo? A ten, kdo sleduje moje marvelácký videa, tak nedávno jsem dělal video recenzi na jeden film a tady je k němu plakát. Je velký, obrovský plakát a o ten si na místě zasoutěžíme. Nebudu říkat, co je to za film, ale budete aspoň překvapený. Já se na vás budu hrozně moc těšit a prostě si spolu předvánočně posedíme a poslechneme si úryvky z knížky. Mějte se pěkně, čau!